Bod číslo 6, pověření delegáta na mimořádnou valnou hromadu SVS. Opravený bod číslo 3, uzavření smlouvy o bezplatném užívání pozemků. Body, které jsou navržené k zařazení do programu. Bod číslo 2a, odvod za porušení smlouvy o bezúplatném převodu nemovitostí. Bod číslo 6, pověření delegáta na mimořádnou valnou hromadu společnosti SVS. Zeptám se, má-li někdo něco k doplnění programu? Doktorka Absolonová. Jsem chtěla primátorko požádat o zařazení bodů, které bývají na běžných zasedáních zastupitelstva, a to je teda jako bod 1a, diskuze občanů, a potom dále bod 5a, pokud se nepletu, tak by to bylo podněty, informace a dotazy zastupitelů. Se to vytratilo. Takže já to beru jako hlasovatelný návrh. Ne bod 1a, ale bod 2. Aha, to už tady máme. Takže 1a, diskuze občanů. My jsme ji nezařadili do programu, protože se s ní nepočítali. Je to mimořádné zasedání, takže já poprosím všechny zastupitele, aby hlasovali, zda zařadit bod 1a, diskuze občanů. Pro 13, proti 3, zdrželo se 15. Tento bod nebude zařazen. A bod 6a, a to je diskuze zastupitelů. Pro 12, proti 5, zdrželo se 17. Ani tento bod nebude zařazen. Ale upozorňuji, že všichni mají, včetně občanů, možnost diskutovat ke každému bodu, který bude probírán. Tak, pokud už někdo nic nemá k programu, budeme schvalovat program se zařazením bodu číslo 2a a 6. Pro 25, proti nikdo, zdrželo se 9, program byl přijat. Jako zapisovatelku dnešního jednání navrhuji slečnu Zuzanu Škodovou, pracovnici organizačního oddělení, a jako ověřovatele zápisu navrhuji paní Janu Kašparovou a inženýra Ondřeje Červinku. Pro 31, proti nikdo, zdržel se 1, návrh byl přijat. Dále si dovoluji připomenout, že na zasedání může vystoupit občan, který má trvalé bydliště v Liberci nebo na území města vlastní nemovitost. Pokud má někdo z přítomných zájem vystoupit na zasedání, je třeba zaprezentovat se u stolku u dveří a prokázat se dokladem totožnosti, po případě výpisem z katastru nemovitostí. Hovoří se u řečnického pultu po mé pravé ruce a maximální délka příspěvku činí 3 minuty. Po uplynutí tohoto časového limitu zazní zvukový signál. Pokud vystupující nebude respektovat tento zvukový signál a svůj příspěvek neukončí, může mu být vypnut mikrofon. Opět upozorňuji, že z dnešního zasedání zastupitelstva města je statickou kamerou digitálně pořizován obrazový a zvukový záznam zasedání, který je živě přednášen na webové stránky města Liberce. Veřejnost tedy může sledovat přenos tohoto zasedání také na internetu, kde je každému volně přístupný. Nyní budeme pokračovat v projednávání programu. Máme před sebou bod 2 a já předávám slovo předkladateli kolegu Šolcovi. Děkuji vám. Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážení občané, já bych vám chtěl na prvním místě poděkovat za to, že jsme se mohli v tomto mimořádném termínu nad tímto materiálem sejít. Je to ten materiál, kvůli kterému toto zastupitelstvo bylo svoláno, a jak jste jistě všichni věnovali pozornost důvodové zprávě, je to materiál, ve kterém bychom měli vzít na vědomí nabídky finančních ústavů, které nám nabízejí profinancování akcí spojených s dotačními programy Evropské unie. My jsme o tomto vedli dlouhou debatu na minulém zastupitelstvu. Jsem rád, že to takto vyhodnocujeme. Z mé strany to bylo velmi horké léto, protože jsme absolvovali, ať už já sám, nebo pan vedoucí odboru ekonomiky, anebo on sám, několik desítek poměrně složitých jednání s těmi finančními domy, ať už to byly bankovní subjekty nebo nebankovní subjekty, z těch ústavů, které nám jaksi dali své nabídky a které jsou porovnatelné, tak jsme vám sestavili jakousi vyhodnocující tabulku, kterou máte před sebou v materiály. Co se těmi jednáními jaksi vynulo jako červená nit, je to, že finanční domy mají zájem Liberec financovat. To je asi to nejdůležitější sdělení. Samozřejmě, že cena těch peněz se odvíjí právě od té situace, která na tom bankovním trhu ve vztahu k našemu městu je, a docela dobře reflektuje pozici, v jaké se naše město nachází. Takže zejména od těch nebankovních finančních institucí je ta cena peněz relativně vysoká. Jako jedinou výjimkou v tom seznamu financujících ústavů, což si zajisté můžete podívat v tabulce, je nabídka společnosti Oberbank Česká republika, což je pobočka rakouské Oberbanky, a je to banka, která je zároveň mateřskou bankou naší 100% dceřiné společnosti Liberecká informační. Tato banka nám nabídla opravdu velmi zajímavé podmínky. Když jsme se ptali, proč se nepřihlásili do původního výběrového řízení, tak to bylo zejména z důvodu administrativní náročnosti a potom takového, řekněme, možná na jednu stranu lapidárního důvodu, ale pro ně ten důvod byl, oni se obávali, že je to předem víceméně jasné a že nás bude financovat dál naše mateřská banka, kterou už to je Česká spořitelna. Když se tak nestalo, tak i tato malá banka má zájem s Libercem spolupracovat a ta nabídka její je skutečně zajímavá. Co je ale trochu problém, tak tato banka, stejně jako třeba Equabank, má procesní problém emitovat směnku, nebo respektive koupit emitovanou směnku statutární
starým městem Liberec. Velké banky si s tímto umějí poradit, mají na to své právnické procesy. Ty malé banky toto úplně jednoduše uchopit neumějí. A proto také, vážení zastupitelé, já v tom materiálu navrhuji, abychom právě z důvodu podané zajímavé nabídky od společnosti Oberbank vypsali ještě jednou, to je po třetí, výběrové řízení na revolvingový rámec. Máme příslib od pana vrchního ředitele inženýra Pokorného, to, že Oberbank se do tohoto přihlásí a jak si bude opakovat tu indikativní nabídku, kterou nám dala. A to, řekněme, měsíční zpoždění, které s tímto vyhlášením výběrového řízení je, jsme analyzovali s odborem ekonomiky a jsme schopni vůči našim dodavatelům toto ustát. Takže materiál, který máte před sebou, zní, že zastupitelstvo města bere na vědomí tyto informace, které já vám předkládám, a zároveň si takto z pléna dovolím poopravit usnesení, které na základě požadavku vzniklých z předsedů klubu a ukládá mne jako náměstkovi pro ekonomiku a systému integraci úřadu zajistit bezodkladné vypsání jednacího řízení bez uveřejnění s vyzváním financujících bank dle tabulky. Toto si myslím, že bude nakonec pro nás nejlepší řešení a pevně věřím, že dostaneme takto dobrou nabídku v rámci tohoto jednacího řízení a že budeme moct financovat evropské peníze za tyto procenta, které nám Oberbank slibuje. Tak, teďko má kolega Baxa. Já bych rád upozornil, že z tohoto zasedání zastupitelstva pořizujeme záznam, pro který perspektivně bude umístěn na webu změny pro Liberec v souladu se zákonem pro ochranu osobních údajů, jak by mělo být avizováno na začátku zasedání zastupitelstva, ale nepodařilo se mi v té době přihlásit. Děkuji. Dobře, děkuji. Magistra Skřivánková. Dobrý den, dámy a pánové. K tomuto materiálu, k tomu ani snad ne k tomu textu bere na vědomí, ale k tomu dalšímu. S možností zástavy majetku společnosti SAL prohlašuji, že jsem ve střetu zájmu, protože jsem jednatelka společnosti SAL společně s panem kolegou Šolcem, který se po mně určitě vyjádří. Takže ani nechci, abyste hlasovali o tom, jestli můžu nebo nemůžu hlasovat, protože ať budu hlasovat pro nebo proti, vždycky v úvozovkách někoho poškodím. Buď to město jako zastupitelka, nebo SAL jako jeho jednatelka s dopady, které pro mě jsou uvedeny v občanském zákoníku. Čili že tady prohlašuji střet zájmu. Dobře, děkuji, kolega Šolc. Já na to navážu. Ano, jedná se o jistý střet zájmu, ale ukazuje se nám, že vlastně spojení jednatelství s osobou zastupitele asi není úplně správně. Nicméně k té samotné zástavě, my jsme to tady probírali minule. Ještě chvilku jsem měl pocit z jedné banky, že by to možná mohlo jít i bez zástavy. Nicméně ta situace na tom finančním trhu je taková, že každá banka by si je vědoma, že my toto chceme splatit a že nemáme žádné zajetí úmysly, tak nějaké jištění potřebuje. Je to zejména s ohledem na právě na ty tabulky risk managementu, které oni používají. Prostě bez jištění se takovéto úvěry prostě nedávají. Takže proto a proč vybíráme vlastně tu typ sport arénu, řešili jsme to zda minule. Díky omezujícím podmínkám dluhopisu my nemůžeme ručit žádným městským majetkem, aniž bychom to samé nedávali České spořitelně, ale právě majetek městských společností, tak na to se tento závazek nestahuje a ta typ sport arena, která není zatížená ničím jiným, se jako ručitelství tohoto závazku velmi dobře nabízí. Inženýr Šulc. Dobrý den, já bych se chtěl připojit paní Skřivánkové, ale ještě, abych dobře, jestli dobře chápu ten materiál, který je předložen. V případě, že se teda vypíše JŘBU, bude se tam požadovat zástava typ sport arény. Ty peníze mají být určený teda k čemu? Předfinancování nových fondů Evropské unie nebo doplacení dluhů, jak jsou uvedeny v tom materiálu, to znamená na bazén, na lázně, na eurový zelený údolí. Tak já to opět vysvětlím, my jsme to samozřejmě od minula možná někteří pozapomněli. Jde o to, že tento revolvingový rámec město potřebuje, protože v roce 2013 skončí revolvingový rámec, který má město otevřený u Všeobecné úvěrové banky. To znamená, bude se z těchto revolvingových peněz, jak tedy hradit stavba revitalizace lázně a galerijní objekt, to určitě, rozhodně se z nich bude řešit financování nebo předfinancování CAO a potom všechny další projekty, které město si v rámci integrovaného operačního programu otevře. Je potřeba také říci, že tyto peníze striktně a jasně nebudou moci být použité na nic jiného a vždycky budou čerpány pouze a na základě faktur toho, kterého díla, samozřejmě pod smlouvou s regionální radou a dle časového harmonogramu. Takže se nemůže stát, že bychom z těchto peněz hradili něco, co by nebylo patřičné. Dobře, takže končím diskuzi k tomuto bodu. Nikdo jiný přihlášen není. Beru na vědomí, že magistra Skřivánková hlasová.
hlasovat nebude, kolega Schulz taky nebude hlasovat, dobře. Budeme hlasovat o návrhu usnesení tak, jak je před námi, to, že bereme na vědomí a bude doplněno o text, že ukládáme bakaláři Jiřímu Šolcovi zajistit vypsání ŘBU s vyzváním financujících bank dle tabulky a to neprodleně. Pro 25, proti 3, zdrželo se 5. Tento návrh byl přijat a dovolte mi, abych upozornila radní, že bezprostředně po skončení zastupitelstva se bude konat mimořádné zasedání Rady města v místnosti 210. Děkuji. Bod 2a, odvod za porušení smlouvy o bezúplatném převodu nemovitostí. Kolega Hampl. Paní primátorko, já se omlouvám, vy jste říkala, že usnesení, že bere na vědomí a pověřuje k vypsání ŘBU. A ukládá. A to je v tom materiálu, takže jsme ho obdrželi. A když jsme tady o tom mluvili, pane inženýre, že to tam doplníme na požadavek předsedů z klubu. Ne, v pořádku. Takže zpátky k bodu 2a, odvod za porušení smlouvy o bezúplatném převodu nemovitostí, to je ta nešťastná budova Uranu. Kolega Šolt. Takže vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, toto je materiál, který jsem doufal, že vůbec projednávat nebudeme. Snažil jsem se teďka v posledních 4 měsících vyvinout maximální aktivitu, abychom tuto věc od města odvrátili, nicméně nepodařilo se mi. Bylo o tom mnoho napsáno už teďka v posledních dnech a mnoho natočeno. Jedná se o velmi nepříjemnou věc, která ve své podstatě je marginální, ale ve svých následcích by pro město mohla být závažná. Jak jistě víte, statutární město Liberec emitovalo komunální dluhopis a z požadavku České spořitelny tehdy v tom roce 2009-2010 vzniklo, že tento dluhopis chtějí mít zajištěn nemovitým majetkem. Ten dluhopis ve výši 2 miliard je zajištěn nemovitým majetkem, řekněme, v částce 1,2 miliardy. Rozhodně není tedy pokryt vším a právě proto se tehdejší vedení města asi snažilo jaksi zajistit to nejširší pole majetku, aby tento dluhopis mohlo ručit. Problém je v tom, že tuto nemovitost, to jest tu budovu Uranu, nabylo statutární město Liberec převodem od českého státu, konkrétně Úřadem pro zastupování státu ve věcech majetkových v roce 2005 na základě smlouvy, která byla přímo pod usnesením vlády a tato smlouva má několik blokačních podmínek. Co je potřeba říci, tak statutární město Liberec využívá tuto nemovitost zcela a jedině v souladu s touto smlouvou. Statutární město Liberec používá pro výkon přenesené působnosti státní správy a samosprávy, máme tam umístěnou městskou policii a tak dále, to budou všichni znáte. V tomto hledisku tuto smlouvu v žádném případě neporušujeme. Statutární město Liberec porušilo článek, který říká, že nesmí to zřídit od třetích osob žádné zákonné právo. Což se tedy stalo ve prospěch České spořitelny, nicméně potřeba říct, že stalo na základě povolitelstva firmy, které máte v těch materiálech, spolu implicitně říká, že se nemohli schválit zákon, že mě to dalo znovu ten půl. A jak si se nezabývalo, nebo tehdejší vedení se nezabývalo problémem, který s tou smlouvou je. Co je problém je v tom, že úřad pro zastupování státu věcí majetkových gestně spadá pod ministerstvo financí. A právě na tomto momentě jsme vedli čelou komunikaci jak s úřadem, tak i potom s vlastním ministerstvem financí, protože vlastně pokuta za něco, co nám ministerstvo povolilo, aniž bychom porušovali smlouvu a porušovali výkon práv a povinností v té budově, je do jisté míry nesmyslná. Úřad si myslí něco jiného a konkrétně ministerstvo financí nám jakoby odmítlo dát generální pardon, který dát samozřejmě mohli. Problém je v tom, že nás úřad tedy vyzývá, abychom platili. 18 milionů korun je strašlivá částka. Já jsem se snažil aspoň si předem získat souhlas, že bychom je případně rozdělili do 3 let. Toto mi bylo předběžně slíbeno, ale samozřejmě je na nás jako na zastupitelích rozhodnout se, jestli tedy se tomuto podvolíme a zaplatíme tedy se splátkami, anebo jestli se necháme soudit, protože samozřejmě úřad pro zastupování státu těch majetkových, když nezaplatíme, tak nás dá k soudu a soud bude muset rozhodnout. A, takže řekl kolega Scholz, to usnesení, které máte před sebou, je variantní, je ta varianta A, která vychází ze zaplacení a varianta B, která se týká soudní obrany. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu, inženýr Kytner. Dobré odpoledne, já se nebudu zabývat tím případem, jak se už zaznělo, bylo o tom napsáno, řečeno spousty, občas i spousty nesmyslu. Mně tam chybí jenom jedna věc, že by tu v té variantě A, že se ale jsem přesvědčen, že je ten trest je za A nepřiměřený, za B poněkud nesmyslný, protože se jedná opravdu o chybu administrativní, že bychom, byť asi bychom měli zaplatit, jinak se vystavujeme soudu, sankcím a tak dále a zhoršujeme si pozici v jednání. Já si pořád myslím, že bychom měli nadále jednat s tím ministerstvem a prostě se pokusit tu sankci ještě zvrátit, protože je to postup, který se používá a myslím si, že tento případ rozhodně, netvrdím, že bychom měli být bez sankce, ale rozhodně 18 milionů za administrativní pochybení je poněkud nepřiměřeně tvrdé. Tak, kolega Baxa.
Já bych se chtěl zeptat pana náměstka tady v důvodové zprávě, jak konec konců to zaznělo i v jeho řeči, zaznělo, že ministerstvo financí schválilo tu budovu Uranu do zástavy. Já jsem si o to rozhodnutí ministerstva požádal, vy jste mi ho poslal a já to rozhodnutí z ministerstva financí čtu zcela jinak. Ministerstvo financí v tom svém rozhodnutí píše, nebo takhle, tam píše, že se vyžádalo seznam nemovitostí, které mají do zástavy, ale nikde tam není uvedeno, že by ten seznam těch nemovitostí skutečně dostalo. Naopak tam ten text toho rozhodnutí ministerstva vyznívá tak, jakoby ministerstvo nevidělo vůbec ten definitivní seznam nemovitostí, které šly do zástavy. A zároveň pak ministerstvo varuje před tím, aby nebyly do zástavy zařazeny ty nemovitosti, které byly pořízeny z dotace. Tohle nebylo pořízené z dotace. Na druhou stranu domnívám se, že pořízení něčeho nebo z navýšení majetku města u majetek, který je převedený od státu bezúplatně s omezujícími podmínkami ve smlouvě, je v tomhle případě jakoby na stejné rovině. Takže já bych se chtěl zeptat, jestli skutečně ministerstvo financí schválilo tu zástavu budovy Uranu, jakým rozhodnutím ji schválilo a jestli nebo na základě čeho tuhle tu větu z té důvodové zprávy vlastně říkáte na základě čeho se jí vyvodil. Děkuju. No, to už by byla debata spíše na fundované právníky, nicméně v tom rozhodnutí, které vy jste citoval nebo které jsem poslal, tam je prostě, to je rozhodnutí o emisi dluhopisu. Samozřejmě, že souhlas se zástavou je jedna jeho část a jestli a v jaké podobě tam ten seznam nemovitostí na ministerstvo šel, nevím, protože tehdy jsem v této pozici nepracoval, ale určitě to byla velmi čilá korespondence mezi magistrátem města Liberce a ministerstvem financí ve věci emise dluhopisu. Já mám za to, ale zase je to otázka právních názorů, které musí potom rozseknout jedině soud, že ministerstvo financí právě proto, že oni tehdy tou doložkou schválili převod nemovitosti na město, ale zároveň teďka schválili tím rozhodnutím emisi dluhopisů a přivolili k té zástavě, tak jako by vědět mohli a měli. A teď je to samozřejmě pinkaná o tom, jestli my jsme jim to tam vůbec měli předkládat, nebo jestli oni vědět mohli a měli. Asi by to potom musel rozseknout týdně soud. K tomu, co říkal pan inženýr Kytner, my jsme se opakovaně snažili s tím ministerstvem jednat, asi jsem pana ministra Kalouska nezastihl v té nejlepší náladě, protože být slušně, ale tak mě s tím naším požadavkem trošičku vypoklonkoval, ale samozřejmě, že jednat budeme a jednáme a ten můj postoj je do jisté míry ovlivněn i tím, že jsem si vědom mnoha jiných věcí, které má Liberec s ministerstvem financí rozjednány a samozřejmě také bych byl velmi nerad, abychom si jakoby tu protistranu nějakým způsobem poškádlili. Magistra Skřivánková. Jednou dobrý den, já teda začnu od pana inženýra Kytnera. Souhlasím s tím jeho návrhem, že by se ve věci mělo ještě vyjednávat. To, že úřad pro zastupování státu podal žalobu na plnění, samozřejmě to je jeho povinnost ze zákona a víme, jak ty soudy rychle pracují. Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových je osvobozen od soudního poplatku, čili že je to nic nestojí. To znamená, že kdybychom se v mezidobí, protože to bude otázka podle mě minimálně jednoho roku, o něčem dohodli, tak oni tu žalobu prostě vezmou zpátky nebo ji příslušně upraví. To je jedna věc. Druhá věc je ale, že nesouhlasím s názorem, že to byla pouze administrativní chyba. A chtěla bych se zeptat, jestli někdo z úředníků majetkového odboru, nebo jak se jmenoval ten odbor, který připravoval ty podklady, se zabýval smlouvami na nemovitosti, které se do zástavy dávaly. To znamená, jestli upozornil alespoň někdo z úředníků, že tam toto omezení v této smlouvě je, protože já jsem právník, takže co je psáno, to je dáno. A podle mého názoru se nejdříve mělo vyjednávat úřadem pro zastupování státu ve věcech majetkových o tom, že by se při souhlasu ministerstva financí tato podmínka, tato zástava ze smlouvy dodatkem vyjmula. Ještě dále jenom doplním, že si myslím, že ministerstvo financí nebylo povinno zkoumat, jestli některé nemovitosti jsou zatíženy právě třetích osob a že to byla věc toho žadatele, který tím seznamem garantoval, že ty nemovitosti jsou zástavy schopné. Jo. To je všechno, děkuji. Já jenom si můžu stručně reagovat, paní magistro, ano, o tomto jsme právě jednali a musím ocenit přístup úřadu pro zastupování státu jako velmi vstřícný. Jak paní ředitelka Ševelová z Ústí, tak pan generální ředitel byli tomuto velmi nakloněni a právě my jsme spolu s nimi zpracovali materiál pro vládu, protože ta smlouva šla usnesením vlády a ten dodatek ke smlouvě by musel jít také jakoby usnesením vlády, což jako samozřejmě nesmyslný náročný administrativní proces, nicméně netrefili jsme si asi úplně do správné doby, protože kabinet premiéra Nečase měl v těch chvíli jiné starosti. Celé to doputovalo na poradu k panu ministrovi Kalouskovi, kde o tom bylo prý hodinu jednáno a poté to bylo jako sraženo pod stůl. Takže samozřejmě bych byl velmi rád a prosím všechny, které aby mi v tom pomohli, abychom se do té Prahy nějakým způsobem dobrali.
vznikaly, ale v této chvíli se nám to zatím nedaří. Jenom jestli dovolíte, tak ještě doplním, v momentě, kdy my tady odsouhlasíme uznání závazku, tak ať se najde jakákoliv, pokud to nebude úplně protiprávní a protizákonné, tak přesto potom tedy v uvozovkách nejede vlak a budeme povinni plnit. Proto bych se přikláněla k tomu tu věc ještě odložit i s tím vědomím, že teda je podána ta žaloba, protože tam nějaký čas bude na to další vyjednávání a zkusit se ještě zmírnit tuto podmínku. Děkuji, kolega Baxa. Já bych se k tomu návrhu na to odložení k tomu bych se připojil, protože myslím si, že pro poznání té pozice města, v jaké je skutečně zásadní vědět, co ministerstvo financí vlastně odsouhlasilo, a já si skutečně nejsem jistý tím, že ministerstvo financí schválilo zástavu budovy Uranu, jak máme napsáno v důvodové zprávě. Já bych chtěl ještě říci, že na ohledně problematiky zástavy Uranu se mluvilo přímo na zastupitelstvu v červnu 2010. Ptala se na to paní doktorka Koloma, já si jí dovolím ocitovat. Ptala se, já bych měla jen malý dotaz, chtěla bych se zeptat na budovu Uranu. Budova Uranu byla převedena bezúplatným převodem od pozemkového fondu a je zde klauzule, že po dobu 20 let má sloužit městu. Je po právní stránce možné jištění touto budovou? Na tuto otázku odpovídá inženýr Kittner, je to možné, problém by zřejmě nastal až ve chvíli, kdybychom nespláceli dluhopis, banka by nám budovu vzala a třídila by tam něco jiného. Vzhledem k tomu, že si nedovedu představit, že by město přestalo platit své závazky, tak více k tomu nedokážu říci. Myslím si, že tohleto stanovisko pana inženýra Kittnera nebylo zcela na místě, protože ta smlouva o převodu budovy Uranu hovoří jednoznačně o tom, že se tam zástavní právo, zřídit nesmí. A v případě, že bude zřízeno zástavní právo, bude úřad pro zastupování na státu nárokovat tuto částku zpět. Chtěl bych se proto zeptat vedení města a rady města, jestli v případě, že město skutečně pak bude platit nějakou pokutu, jaké plánuje další kroky, jestli plánuje tuto pokutu po někom vymáhat a po kom a jakým způsobem teď uvažuje, že se k takovému kroku přikloní. Děkuji. Děkuji, inženýr Kittner. Tak, já jsem chtěl, ano, už je to tady, já jsem rád, že nezapomněli. Jinak, co se týče toho, ano, byla to prostě chyba na straně města. Jsem přesvědčený, že ministerstvo ten seznam schválilo, nicméně to neřeší ten problém, že ta klauzule tam je a prostě teďka se můžeme do nekonečna dohadovat. Jestli to bude dobře nebo špatně, to by asi rozhodl ten příslušný soud, ale já si prostě myslím, že bychom se měli pokusit se nejprve s tím ministerstvem dohodnout, protože prostě je to cesta, která mně připadá, že má větší šanci na úspěch. Co se týče té věci, jestli co by kdyby, tak samozřejmě stalo se v té přípravě, že jsme se tím potom již nezabývali a tím ta chyba vznikla, protože také se dalo jednat s bankou, že tam ta budova prostě nebude. Akorát si to nikdo neuvědomil a už to neudělal. To je celý problém. Děkuji, magistr Koritář. Já bych měl nejprve dotaz na pana kolegu zastupitele Kittnera. Říkáte, že tam vznikla nějaká administrativní chyba v tom celém procesu. Já s vámi taky asi souhlasím, že ta pokuta 18 milionů asi neodpovídá nějaké škodě nebo riziku, které tady je, že by asi měla být menší. Zároveň ale ta administrativní chyba je zároveň porušení uzavřené smlouvy jedné konkrétní klauzule. Já se chci zeptat, jestli byste nám mohl říct v té politické rovině, si osobně myslím, že tu odpovědnost asi do značné míry nesete vy, ale potom je tady ještě ta struktura úřednická. Byli tady pánové Mazač, Fuchs a ještě tady pracuje pan doktor Audy, tak bych se chtěl zeptat, kdo z nich na těchto vedoucích pozicích tady udělal tu chybu, že neupozornil dostatečně na to, že tato klauzule tady je a že to riziko vrácení dotace hrozí. Jsem rád, pane Koritáři, že mi připomínáte svoji odpovědnost, stejně jako jste vyvozoval odpovědnost vy, když byl vaším zaviněním nějaký problém, to někdo vyřeší a jako udělali chybu všichni, včetně zastupitelů, kteří to odsouhlasili. To znamená, že zastupitelé, kteří ale o tom nebyli informováni asi dostatečně, tak byli možná trochu uvedeni v omyl, a jestli říkáte, že tady chybu udělali všichni tito tři pánové, tak já bych se v této souvislosti pánové Mazač, Fuchs a Audy chtěl zeptat ještě paní primátorky, jestli můžu, jestli byste mohla sdělit, v jakém stádiu je ten soudní spor o ty nevyplacené odměny, které dostali nebo které měly dostat mimo jiné pánové Mazač a
Fuchs. Co vám sdělit mohu, je to neustále u soudu, čekáme, až navrhne nějaké zasedání. Dobře, děkuji. Ještě byste tam musel do toho seznamu zapojit i pracovníky ekonomického oddělení, kteří také prostě to připravovali. Tam mohl na to upozornit asi kdokoliv a chyba je, že prostě jsme to neudělali, nikdo si to neuvědomil. Ano, ta chyba se stala. Jestli ještě můžu teda krátce to oglosovat, já nevycházím, pane kolego, nezlobte se, s údivu, když vy tady toto prezentujete s úsměvem na rtech, kdyby se toto stalo v jakékoliv soukromé společnosti a hrozila tady pokuta 18 milionů, tak věřím, že takto pobaveně by se o tom nikdo nebavil. My se tady o tom bavíme proto, protože někdo, a měli bychom se asi ptát, kdo způsobil riziko větší než malé škody těch 18 milionů. A druhá věc je, že, a to jsme se chtěli zeptat pana tajemníka, který tady stále není, zda rada města nebo zda tajemník připraví nějaké opatření organizačního charakteru, poslední větu dokončím, organizačního charakteru, aby se do budoucna těmto pochybením předešlo. Tak, docent Václavík. Tak, děkuju. Já si taky myslím, že je to věc, která je velmi vážná. Zcela jistě svojí díl odpovědnosti nesou jak politici, jak úředníci, ale musím říct, že mě trošku překvapil výrok pana inženýra Kittnera o tom, že svoji odpovědnost nesou i ti zastupitelé, kteří hlasovali, protože je to asi 5 minut a já jsem si to četl předtím včera, ten záznam, kdy tady byl citován záznam z června roku 2010, kdy tady padl explicitní dotaz, jestli to tak má, jestli to tak může být nebo nemůže. A explicitní odpověď na tento dotaz byl, je to v pořádku. A v momentě, kdy já dostanu jako zastupitel takovouto informaci, že je to v pořádku, všichni se tady tváří, včetně úředníků, že to je v pořádku, tak já nemám žádnou, naprosto žádnou šanci si během těch 10 minut, kdy se tady mám rozhodovat o tom, jestli budu hlasovat nebo nebudu hlasovat, rozhodovat o tom, jak budu hlasovat. Jediný způsob, jak se k tomu postavit, je, že bych celé 4 roky svého volebního období mačkal jediné mačkátko, a to je zdržel se. Takže já jsem tady dostal explicitní odpověď, je to v pořádku, na základě této explicitní odpovědi jsem hlasoval a tady se domnívám, že skutečně je asi dobré říci, neseme všichni odpovědnost, ale nepřehazovat tu, nebo bavit se o tom, kdo nese odpovědnost a nepřehazovat tu odpovědnost jeden na druhého. Děkuji, inženýr Kittner. Kolego, já ji nepřehazuji, ale jak z vlastní zkušenosti víte, některá soudní rozhodnutí hovoří o opaku, já netvrdím, že s nimi souhlasím. To je bohužel dnešní doba. Inženýr Morávek. Promiňte, já jsem se přihlásila hlasovacím zařízením pana inženýra Morávka. Já mám ještě dotaz. Otevřela jsem si tu smlouvu o převodu majetku. Je napsáno, že to zástavní právo tam je zřízeno na 20 let. Chci se zeptat, když odhlasujeme a zaplatíme v těch 3letých splátkách těch 18 milionů, bude to znamenat, že ta zástava padne podle té smlouvy? Ne, tam se píše, že každé opakované porušení. Takže se chci zeptat, jestli aspoň vyjednává někdo s úřadem pro zastupování státu o změně tohohle toho, protože si vlastně zaplatíme kupní cenu. Aby ta nemovitost potom už byla volná pro naše další akce. Aby se nestalo za 5 let, že zase řekneme, jo, už jsme jednou zaplatili, můžeme to dělat a budeme to tady mít na stole. Děkuji. Já jsem o tomto jednal, ale bohužel ten úřad má svázané ruce v tom, že takto ta smlouva prošla vládou a oni do toho nemůžou udělat ani čárku. Stejně tak jsme jednali i s Českou spořitelnou, aby teda jsme na rychlotu nemovitost té zástavy výmuli a tvářili se, jako že je to všechno v pořádku. Ani to prostě ten proces možný není. Jo? Takže skutečně to je byrokraticky nesmírně nešťastné a svázané. A jediné, co by skutečně pomohlo, kdyby za součinnosti ministerstva financí se připravil dodatek do vlády, to by pomohlo, ale jiného nepomůže nic. Kolega Schildbauer. Dobré odpoledne. Ve faktické rovině já se také přikláním k tomu, abychom nadále jednali s ministerstvem financí, pokusili se ty podmínky zmírnit, ale na druhé straně je zřejmé, že pochybení je na naší straně. S tím je třeba do té věci vstupovat. Rád bych taky připomenul, že samotná příprava emise dluhopisů stála město nějakých 50-60 milionů korun jenom na různých poradenských auditorských službách a v tomhle obrovském balíku peněz se podle všeho nenašli dostatečně schopní úředníci nebo lidé, kteří by byli schopní poukázat na takovouhle vcelku jednoznačnou a průhlednou chybu. Emise, ty všechny základní dokumenty byly schváleny v červnu 2010 hlasy 22 zastupitelů. Mezi nimi byly, kromě tehdejší koalice ODS, ČSSD, Unie pro sport a zdraví a také pana Harvánka, tuším, tak také 3 zastupitelé, kteří jsou tady dnes přítomní a to kolega Scholz, kolegyně Rosenbergová a pan Morávek. Minimálně
minimálně ti by měli říct, zdali by v případě, že by měli tušení o něčem takovém, pro ty materiály hlasovali. Protože tohle byly právě ty tři rozhodující hlasy, které umožnily, že ten materiál nebo že ta emise byla vydaná. A na závěr, pokud, ať to dopadne jakkoliv ve skutečnosti, i kdyby se nám podařilo s ministerstvem financí se dohodnout, že žádnou smluvní pokutu hradit nebudeme muset, ačkoliv je málo pravděpodobné, tak si myslím, že by byl nesmírně špatný signál, kdyby město nežádalo konkrétní osobní odpovědnost od lidí, kteří za předložení tohoto materiálu a za jeho projednání tu odpovědnost nesou. Ať už je to odpovědnost politická, primátora, který byl zároveň v té době ekonomickým náměstkem sám sobě, a úředníků vedoucích příslušných oddělení. Kolegyně, ještě se omlouvám, technickou, doktorka Absolunová. Jenom jsem chtěla říct, já už to tady řeším s panem technikem, ale je nás tu několik, kdo se nedostaneme do archívu magistrátního ke starým podkladům zastupitelským. A myslím si, že my jsme tady byli minimálně tři, nevím, jestli ještě někdo další z kolegů s tím nemá problém. Dobře, takže technici to řeší, my budeme pokračovat. Kolegyně Kocumová. Já se jenom navážu, protože jsem se hlásila ještě předtím, než mluvil pan Václavík, já s tím naprosto souhlasím a překvapuje mě, že je říkáno, že za to má zodpovědnost i celé zastupitelstvo. Pokud je to tak, že my tady platíme 50 milionů za právní služby, které nám připraví materiály, které neobsahují informace, které potřebujeme pro svá rozhodnutí, že tady máme celý úřednický aparát a dostaneme špatný materiál a potom je řečeno, že zastupitelstvo má zodpovědnost za o něch 18 milionů, tak můžeme propustit v podstatě všechny úředníky, kteří připravují materiály a můžeme si to začít připravovat sami, protože potom budeme schopni vzít zodpovědnost sami za sebe, akorát nevím, o čem tady rozhodneme. Tohle to si prostě nemyslím, že je zodpovědnost těch zastupitelů. Pokud tady ještě padne konkrétní dotaz od paní Ivanky Kolomé, která se ptala, jestli není problém, že bude ručeno touto budovou a jí odpovězeno od toho, kdo předkládá tento materiál, že to problém není, tak já jako zastupitel nemám absolutně žádnou šanci zjistit, že to je jinak. Nebo jedině, že bych si vzala další statisíce nebo miliony a nechala si udělat další právnické posudky, ale to skutečně potom tady nemusí být právnický aparát, který pracuje na radnici, takže mělo by být jasně řečeno, kdo za to nosí zodpovědnost. A nebo se můžeme rozejít, protože já od této chvíle se bojím o čemkoliv hlasovat, protože nemám jistotu, že je to připraveno správně a že ve chvíli, kdy se bude hledat zodpovědnost, tak padne na mě, protože jsem si to měla sama zjistit. Magister Černý. Dobrý den, vážení zastupitelé, milé zastupitelky. Já bych se nechtěl vyjadřovat k tomu, co je tady diskutováno, a to je odpovědnost jednotlivých pracovníků nebo politiků za to, že ta věc byla schválená, že si nikdo nevšiml toho, že se to udělat nesmí. Já bych se chtěl primárně věnovat té smlouvě jako takové. Já se domnívám, ať už platí to, co říkal kolega Kytner, že se jednalo o administrativní pochybení, nebo ať už platí to, co říkala paní Skřivánková, že si nemyslí, že se jednalo jenom o administrativní pochybení. Já si prostě myslím, že přestože se jednalo a jedná o smluvní závazek, který je explicitně uveden v té uzavřené smlouvě, tak z hlediska odvolání na dobré mravy je tento právně nevymahatelný, protože kvůli pochybení, které je z důvodu udělení zástavy platit její hodnotu plus úrok 7,5% ročně od dne toho pochybení je prostě podle mého názoru v rozporu s dobrými mravy a takové věci nepožívají žádné právní ochrany. Já si myslím, že by město nemělo být bojácné v tom, že by se nám mohlo v jiných případech nevyplatit se státem, potažmo tedy s ministerstvem financí soudit a do toho soudního sporu jít. A znovu podtrhuji to, co tady říkala paní magistra Skřivánková. Okamžikem, kdy dojde k tomu hlasování a bude na základě rozhodnutí zastupitelstva paní primátorkou podepsáno uznání dluhu, tak jak je nám předloženo, tak už to bude nevratný krok a tam už nám žádný soud nepomůže, takže od toho bych velmi varoval a spíš bych se přiklánil k tomu, aby město bojovalo, protože skutečně ta výše té pokuty není podle mého názoru s odvoláním na dobré mravy obhajitelná. Děkuji. Kolega Baxa. V souvislosti s touto kauzou jsem se dozvěděl, že údajně na městě nikdy neexistoval a dosud ani neexistuje seznam nemovitostí, který by se takováto omezení dispoziční mohla týkat. Je to skutečně tak? Jestli to tak je, uvažujete o tom, že byste
takový seznam nechali zpracovat a že byste zkontrolovali v prodeji nemovitostí, zejména pak transakce spojené s výměnami pozemků okolo mistrovství světa za posledních 5 let? Děkuju. Tak, magistr Korytář. Já jsem chtěl požádat pana magistra Audiho, jestli by nám tady mohl k tomu sdělit přímo informaci ve chvíli, kdy se tento materiál projednával, tak jaké k tomu bylo stanovisko jeho odboru a zda tento odbor tento materiál projednával. Tak poprosím pana magistra Audiho, aby sem přišel k nám. Prozatím dám slovo docentu Václavíkovi. Při propletí dnešního dne, ona se za mě přihlásila. Kolegyně Rosenbergová. Dobré odpoledne, já se omlouvám. Přihlásila jsem se za docenta Václavíka a chtěla bych reagovat na výzvu pana docenta Schädelbauera. Stotožňuji se s názorem docenta Václavíka, že v době, kdy jsme hlasovali o této kauze, tak pokud bych věděla všechny skutečnosti, tak bych proto to nehlasovala. Děkuji, inženýr Kytner. Tady tato diskuse mi připadá zvláštní. Já přeci jsem neřekl, že si myslím, že za to jsou ty zastupitelé. Odpovědně jsem řekl, že s tímto výkladem nesouhlasím, ale všichni víme, že existuje případ, kdy všichni zastupitelé jsou z čeho si vyněni bez ohledu na to, co věděli, co nevěděli. To je prostě fakt, na který jsem upozornil. Já se své zodpovědnosti nezříkám a myslím si, že je to navíc ještě úplně zbytečná debata, která by se měla vést jindy a jinde. My jsme nyní měli rozhodnout ten daleko podstatnější fakt, jestli se budeme soudit. To, co říkal pan Černý, já s tím nesouhlasím, ale je to prostě protinázor, který bychom tady měli posoudit a prostě se nějak rozhodnout, protože to je teďka asi nejdůležitější. Můžeme tady víc několik hodin, kdo za to může, ale to neposuneme se dopředu ani o kousek. A to rozhodnutí, které musíme udělat, buď jít k soudu, nebo to zaplatit a jednat dál, to je teďka to nejpodstatnější, tak to pro Boha udělejme nějak. Kolega Scholz. Tak já to nechci prodlužovat, protože ta debata byla dlouhá, ale na co se ptal kolega Schädelbauer? Ano, samozřejmě to je problém, kdybychom tehdy jako zastupitelé věděli, že z toho bude takovýhle malér, tak rozhodně proto nikdo ruku nezvedne. To je přece jasné. Potom k tomu, co se ptal kolega Baxa, ano, já to taky vnímám jako problém, že tady neexistuje jakési, řekněme, komfortní softwarové řešení, které by pojmenovalo právní rizika až spojená ať už s jednotlivými nemovitostmi, nebo třeba s jednotlivými dokumenty, nebo třeba s právními úkony, že by to mohlo fungovat jako nějaké workflow, že by prostě tam ty provázanosti byly. Ale to je tak informaticky, tak složité a to krmení dat do toho by bylo tak dlouhodobé, že v této fázi na to nemáme ani personální zdroje, ani peníze, abychom něco takového pořídili. Ale souhlasím s tím, že by na velkém městě toto mělo být. A to, že toto není, je možná jeden z důsledků toho, co tady dneska řešíme, protože kdyby tehdy automaticky na toho úředníka vyskočil vykřičník, pozor, tady jste v kolizi se smlouvou, tak by se to určitě nestalo. Jinak samozřejmě je tady pan Audie, my jsme tu otázku mnohokrát diskutovali i na poradě vedení a ono ta situace rozhodně není tak jednoduchá, jak by se mohlo zdát, že bychom si žalobou dosáhli úspěchu na vrub toho, kdo tenkrát pochybil. Tak děkuji a prosím pana magistra Audiho. Dobrý den. To, jestli tento materiál nějakým způsobem projednával náš útvar, si nepamatuji, ale je zcela jednoznačné, že pokud by někdo z mých kolegů nebo někdo z jiných kolegů tuto informaci měl, tak by se určitě v materiálu buď to objevila, anebo by na to upozornil dřív. Doktorka Pselonová. Já jsem se chtěla zeptat, jestli se ví, kdy bude pan tajemník, protože bych na něj měla dotaz. Na příštím zastupitelstvu. Bráka, mu pošlu dotaz mailem, protože tady v podstatě nacházím analogii s tím, co nastalo v kauze Volavkových, jak si někteří kolegové tady určitě vzpomenou, protože tam zřejmě to, že nějaký úředník materiál připraví a vedoucí odboru nebo oddělení to má schválit, případně kontrolovat, zjevně selhává, protože tam taky pan inženýr Kytner se dušoval tím, jak byly pozemky oceněny podle interního předpisu a nevím, jestli schválně nebo náhodou došlo k tomu, že ty pozemky byly oceněny přesně naopak, čímž se změnila značně tak dá ta cena, tak mám teda dotaz na pana tajemníka, aby mi vysvětlil, co znamená, že úředník jeden něco zpracuje a jeho vedoucí mu to schválí, případně zkontroluje, jak to technicky probíhá, to nám raději ještě do mailu. Magistr Korytář. Já jsem jen poslouchal tu odpověď pana Audiho, chtěl bych požádat si paní primátorku, pod kterou právní odbor spadá, jestli by u takovýchto materiálů mohli úředníci předpokládat, že k tomu budou padat nějaké dotazy a zjistit si tu historii, jak se k tomu ten jejich odbor
odbor vyjadřoval, ta odpověď, nepamatuji se, u takto významné záležitosti mě absolutně neuspokojila. A chtěl bych ještě navrhnout tedy jedno variantní usnesení k tomu, které tady je, protože ta varianta B, ta nic neukládá, to jenom něco konstatuje. Takže ten návrh usnesení, který chci přednést, je: zastupitelstvo města po projednání bere na vědomí předložený materiál odvod za porušení smlouvy o bezúplatném převodu nemovitostí číslo jednací ULB 6660/01/05 a ukládá bodce Martině Rosenbergové, primátorce města, učinit veškeré kroky k dojednání smírného řešení nebo přípravě řešení soudní cestou, čímž jsem se pokusil reagovat na ten názor, který tady je, že bychom neměli automaticky ty peníze zaplatit, ale měli bychom v tom ještě jednat a pokusit se pro město vyjednat lepší řešení. I kdyby u toho soudu se podařilo tu pokutu zmenšit na polovinu, tak pořád je to velký balík peněz. Ono je možná důležité říct, že to není pokuta, ale je to doměrek ceny té stavby v té době, kdy ji stát převáděl. A od toho jsou odečtené rekonstrukce. Takže není to samotná pokuta, ale vychází to ze znaleckého odhadu té budovy. A tam bude asi těžké usmlouvat nějakou nižší cenu. Tak, kolega Schedlbauer. Jenom opravdu zarazila reakce pana Audiho na dotaz kolegy Korytáře. Tady z ní cituji možná volně, nepoznamenal jsem si přesně. Kdybych já nebo někdo z mých kolegů tyto informace měl, to je ale úplné nepochopení situace. Oni přece mají jako odbor magistrátu s takovou informací přijít. Jinak se nabízí otázka, k čemu takový odbor vlastně máme. A doporučoval bych, aby se tím vedení města zabýval. Děkuji, docent Václavík. Já mám spíš takovou technickou, vzhledem k tomu, že máme 3 návrhy usnesení, vzhledem k tomu, že asi zájmem města je dát nějaké konsenzuální jednání, bych poprosil paní primátorku, aby předtím, než se bude hlasovat, se sešli předsedové klubu a domluvili se na jedné variantě, kterou pak bude zastupitelstvo odhlasovávat, a pokud možná by to byla varianta nějakým způsobem konsenzuální. Děkuji. Děkuji, kolega Baxa. Já jsem položil svou otázku na to, jaká řešení nebo jaký vůbec plán máte s touhletou kauzou dál ve vztahu k vyvození odpovědnosti těch lidí, kteří prostě tu chybu udělali, a zajímá mě to, jestli po někom budete případně vymáhat škodu a jak se k tomu chcete dostat, abych na to skutečně rád znal odpověď, a mrzí mě, že jsem ji dosud nedostal. Děkuji. Magistra Skřivánková. Já bych chtěla jenom upřesnit doměrek a pokuta. Samozřejmě je to sankce, že se v té smlouvě říká pro případ, že nabyvatel porušil závazky. Takže když nabyvatel poruší závazky, tak ať už se tomu říká, tady je to kulantně napsáno, že odvede částku rovnající se. Takže tam není smluvní pokutu, úrok nebo něco, ale samozřejmě v každém případě to sankce je, není to žádný doměrek. Je to sankce za porušení ustanovení smlouvy. Já vycházím z toho jednání s představiteli úřadu, kdy oni si vyžádali znalecký posudek té budovy a domluvili jsme se tak, že jim předložíme i všechny faktury za rekonstrukce, za proběhlé opravy a oni to odečtou. Tak, končím diskuzi k tomuto bodu, nikdo jiný přihlášen není, a vyhlašuji přestávku v délce 15 minut na poradu předsedu klubu. By se mohli vrátit. Tak, já se všem přítomným zastupitelům omlouvám. Doufám, že členové našeho zastupitelského klubu přiběhnou, a já mezi tím řeknu, že jsme se na jednání předsedů domluvili, že se ztotožníme s návrhem kolegy Korytáře, který zněl tedy, že bereme na vědomí, a ta druhá část, kterou tam budeme doplňovat, je, že ukládáme bakář Martině Rosenbergové, primátorce města, učinit veškeré kroky k dojednání smírného řešení nebo přípravě řešení soudní cestou, a to neprodleně. Takže ještě minutku vás poprosím, vydržte a budeme hlasovat. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Bod 3, uzavření smlouvy o bezplatném užívání pozemku mezi statutárním městem Liberec, tělovýchovnou jednotou Bílí tygři Liberec a S Group Sport Facility Management SRO. Magistr Korytář. Paní primátorka, se omlouvám, ale abych se ještě rád vrátil k tomu bodu jednání číslo 2. Já jsem se teď do přestávce bavil s kolegy a zjistil jsem, že ten návrh usnesení, který byl schválen, je jiný, než ten, jak nám byl předložen. Tady jenom to bere na vědomí a v tom, co jsme schvalovali, bylo ještě ukládá. Vy máte stejný dotaz jako předtím inženýr Hampe, já jsem to tady říkala, že to doplníme. Já vím, ale já jsem hlasoval pro tento materiál, jak byl předložen, tak bych vás chtěl požádat, jestli byste mohla ještě nechat jenom o tom hlasovat. Dobře. Protože budu hlasovat jinak. Dobře, takže já zopakuju, že budeme hlasovat materiálu 2A. Že 2A. 2. Pan inženýr Kytner se hlásí, ale my opravdu jsme probírali materiál 2A. To jenom tam kolegyně Moráková se diví, takže...
pane inženýre. Tak já teď nevím, o čem se bavíme, ale jestli jde o teď se úplně ztratil, o jakým materiálu, ale jestli je to stejný jako pan Hampel, tak ten materiál je prostě schválen. A jestli někdo dává pozor nebo nedává pozor, co se tady říká, to opravdu nejde. Pak si musíme schválit prostě revokaci a hlasovat prostě, že budeme revokovat, ale prostě nemůžeme si vůbec vzpomenout, že jsme tak úplně nedávali pozor a budeme hlasovat znova. Já to jenom vysvětlím, my jsme se ztotožnili s vaším návrhem a ten text, který tam je, jsme doplnili o to usnesení, které vy jste navrhl. Mně se jedná o ten bod 2, kdy já jsem hlasoval o tom, co bylo předloženo. Úplně k bodu 2, ne? Jsem vlastně bodu 2 a k bodu 2. Po revokaci usnesení toho, nebo znova hlasování k tomu bodu 2. Tam jsme to doplnili. Ano. O tu ukládací doložku, která ukládá kolegu Šolcovi zajistit vypsání ŘBU s vyzváním finančních bank dle tabulky a to neprodleně. To jsme tam doplňovali. Ano, já jsem to ale tady v té diskuzi nezaznamenal. Možná jsem byl nepozorný, nevím, jestli to tady vůbec padlo. Zdá se mi, že jsem to tady jakoby neslyšel, tak proto jsem chtěl požádat o nové hlasování, protože jsem hlasoval o tom materiálu tak, jak byl na stole. A budete teďka hlasovat jinak? Ano. Dobře. Ale já se prosím ohrazuji, žádný termín nové hlasování neexistuje. To usnesení bylo rozhodnutím zastupitelů přijato. Takže jestli to chceme změnit, tak musíme hlasovat o revokaci toho usnesení. Dobře. Žádám. Pojďme hlasovat o revokaci usnesení. Tak ale já poprosím o klid, mě se tady opravdu špatně soustředí, když mi tady mluvíte za zády. Vracíme se k bodu 2. To je předfinancování akcí dotovaných ze zdrojů EU. Revokujeme usnesení, které bylo přijato a budeme znovu hlasovat. Budeme hlasovat o návrhu, který máte předložen a s doplněním ukládací doložky, která ukládá bakáři Jiřímu Šolcovi zajistit vypsání ŘBU s vyzváním bank dle tabulky a to takže neprodleně. Už si rozumíme. Tak, pojďme hlasovat. Kdo je prosím pro? Omlouvám se. Nejdříve budeme hlasovat o revokaci. Prosím, vracíme se k bodu číslo 2. Vracíme se k bodu číslo 2. Já mám na monitoru pořád bod číslo 3. No, máme úplně jiný program asi. Bod číslo 2. Předfinancování akcí. Já mám pořád na monitoru bod číslo 3. Tak mě dejte jiný monitor. Dobře, tak budeme bez toho monitoru pracovat a já bych potřeba vidět, jak dopadlo to hlasování. Tak teď znovu. Pro 13, proti 13, zdrželo se 6, návrh nebyl přijat a materiál je schválen v tom původním hlasování. Tak teď se vrátíme k bodu číslo 3, a to je uzavření smlouvy o bezplatném užívání pozemků mezi statutárním městem Liberec, tělovýchovnou jednotou Bílý tygři Liberec a S Group Sport Facility Management o bezplatném převodu víceúčelového sportovního hřiště na statutární město Liberec ze této smlouvy. Prosím, je nějaký dotaz k tomuto materiálu? Kolega Baxa. Já mám k tomuto materiálu spíš takový komentář. Vždycky, když se tady mluví o koncesní smlouvě, tak se říká, že se s ním nedá nic dělat, že k tomu je potřeba dohoda s druhou stranou, že se nedá dodatkovat a podobně, že se nedá nikdy vymyslet jiná smlouva, která by nějakým způsobem měnila tu nastavení jak rizik, tak poplatku placení mezi městem a koncesionářem. Dochází tady k periodickým opakováním sporům a diskuzím o tom, jak budou fungovat volné hodiny, na které má město z koncesní smlouvy právo. A tady je teď předložený materiál, který plyne, který prostě vychází z vůle osoby, která je spojená s koncesionářem, to je prostě z právnické osoby, která je také napojená na Syner, stejně jako koncesionář. A tady prostě město zřejmě, nebo chci se zeptat, jestli tomu náhodou se tak stalo, ale podle korespondence s panem náměstkem Rutkovským mám pocit, že nikoli, tak se chci zeptat, jestli město nějak jednalo s koncesionářem o smlouvě o nějakých úpravách podmínek, za kterých my ten areál pronajímáme, anebo jestli teďka, když po nás Bílí tygři něco chtějí, tak jsme sklapli podpatky a máme to odsouhlasit. Děkuji. To se ale netýká tohoto bodu. To si vyřiďte asi poté s panem inženýrem Rutkovským. Inženýr Rutkovský je přihlášen do diskuze. Dobrý den, vážení zastupitelé, vážené zastupitelky. Já bych chtěl říct, že žadatelem o to hřiště bude tělesná jednota Bílí tygři, nikoli koncesionář, a proto bych doporučil, abychom podpořili tuto tělesnou jednotu, stejně jako bychom podpořili jinou tělesnou jednotu, která by měla zájem vybudovat hřiště. Magistr Korytář. Vzhledem k tomu, že jsme se nemohli vrátit k tomu usnesení, tak bych jenom chtěl, aby v zápise bylo, že jsem nezaznamenal u toho bodu číslo 2, že by před hlasováním bylo jasně uvedeno, o čem hlasujeme, a pokud bych to viděl, tak bych se zdržel hlasování a nehlasoval bych pro. Tak to jenom chci říct, mně se to zdálo, že ten materiál byl předložený zmatečně. A tady k tomu bodu, který teď právě projednáváme, já mám dotaz na členy vedení města nebo rady města. Mám vlastně podobnou otázku jako kolega Baxa. Ve chvíli, kdy vstupujeme do smluvního vztahu se společností Sport Facility Management, uzavíráme nějakou smlouvu, tak se chci zeptat, a my jsme ten někdo, kdo někomu vychází vstříc, tak se chci zeptat, jestli někdo z vedení města podniknul
odmítnul jakékoliv kroky pro úpravu smluvního vztahu týkajícího se koncesní smlouvy, tak aby byla v některých oblastech zlepšena práva města v té koncesní smlouvě. Jestli se nepletu, tak myslím, že jsem médií zaznamenal vyjádření, myslím, kolegy Šolce, že jsou tady některé smlouvy, mimo jiné ta koncesní, které nám bohužel nedávají moc velký prostor, jak je upravovat. A toto si myslím, že je zrovna situace, kdy se dá jednat s druhou stranou. Takže se ptám, jestli vzešel nějaký impuls s vedením města směrem ke společnosti Sport Facility Management a čeho se případně týkal. Tak já odpovím na tu první část vašeho komentáře. Já teda nepokládám, že hlasování v bodě 2 bylo zmatečné, protože to pochopili všichni zastupitelé kromě vás. A pokud se týká té druhé otázky, jestli chce kolega Šolc odpovědět. Tak asi nás nepřekvapí, že mě na tom zajímají ty finanční toky a všechny ty věci, které jsou spojené s penězi a s provozováním sportovního areálu. Zasahovat do koncesní smlouvy je po právní stránce, jak jsem byl ujištěn našimi právníky, nesmírně složitý proces. A proto já jsem rád, když se s tím koncesionářem domlouváme na nějakých, řekněme, opožděných platbách, nebo to, když zaplatí něco, oni, co my bychom platit nemuseli a tak dále. Tam si myslím, že nějaká dobrá vůle z jejich strany je, byť samozřejmě bez logiky své funkce bych si dovedl představit, že by toho oni platili víc než my. Ale zásah do koncesionářské smlouvy je opravdu právnický problém a muselo by zase se rozběhnout kolečko ministerstvo školství, to muselo by se to opakovat a je ŘBU do toho, prostě je to velký problém. Já se, pane náměstku, jestli tady ještě můžu položit doplňující otázku, neptám jenom na to, jestli jste se pokusili změnit přímo tu uzavřenou koncesní smlouvu, ale jestli jste se pokusili vyjednat nějaké lepší podmínky pro město tady v tomto vztahu, které se daly, myslím si, dojednat buď dodatkem k této smlouvě, anebo jinou smlouvou, například, jestli mohu dokončit větu, například smlouvou, která by umožnila orgánům města, aby získali více informací o hospodaření Sport Facility Management a věděli jsme tak, jakým způsobem ta naše dotace funguje v účetnictví této společnosti, protože podle těch informací, které mám, tak my do toho účetnictví vůbec nevidíme a nevíme, jakou roli tam těch 14 milionů hraje a v této smlouvě, kterou teď máme uzavřít, je také ustanovení, které říká, že město se nebude žádným způsobem podílet na financování tohoto nového areálu, ale já si myslím, že my jako město to nejsme schopni vůbec dohledat, zkontrolovat a nemáme k tomu žádné nástroje, jak si tuto klauzuli této smlouvy zkontrolovat, zda je plněna. Dobře, já poprosím, ať se přihlásíš, kolego inženýr Kytner. Tak, já jsem původně nechtěl vystupovat, nicméně, když komentují někteří, budu komentovat také. Vážení přátelé, myslím, že hluboký omyl je, že Bílí tygři, Sport Facility Management nebo kdokoliv po nás něco požadují. Oni po nás nepožadují vůbec nic. Oni nabízejí, že získají dotaci, zaplatí nějak podíl, asi 3 miliony nebo kolik to tam je, a po 10 letech nám to převedou. Jestli nám Bílí tygři, Sport Facility, Syner nebo já nevím, kdo všechno ještě vadí natolik, že to nechceme, no tak to prostě neberme. To hřiště tam nebude, my ho mít nebudeme a tím věc skončí. A myslím si opravdu, že oni se z toho nějak nevopupínkují. Inženýr Dutkovský. Já bych chtěl doplnit, že koncesionář, jak je uvedeno v bodu 2.4, souhlasí s vybudováním víceúčelového hřiště. Opakuju, on není žadatelem, nás neopravňuje tato smlouva nebo toto hřiště k žádným krokům. Koncesionář souhlasí s tím, aby si tam hokejový klub nebo tělesná jednota Bílí tygři Liberec vybudovali hřiště. Tohle to není místo, kde bychom mohli vlastně nějakým způsobem tlačit na koncesionáře. On souhlasí s tím, aby tam bylo vybudováno, protože pozemek je součástí koncesní smlouvy. Inženýr Červinka. Já jsem chtěl říct něco podobný jako můj předřečník, ještě s tím, že tady je opravdu zásadní nepochopení toho, kdo komu vychází vstříc. Já se domnívám, že Sport Facility Management vychází vstříc tělovýchovné jednotě Bílí tygři a zároveň městu. Především v tom, že nad rámec právě té koncesní smlouvy se hlásí k tomu, že nemá problém s tím, aby tamto hřiště bylo vybudováno a zároveň se o něj bude starat. Takže já nevidím v tom žádný problém. Naopak, oni vycházejí vstříc nám. Děkuji, magistra Skřivánková. Tak já ten můj příspěvek rozdělím na dvě části. Jednak k samotné koncesní smlouvě my jako jednatelé nebo jako společnost SAL jsme v ní zmiňováni také a to rozdohodne, udělá město nebo SAL. Čili, že my jsme i s paní primátorkou i na poradě vedení mluvili také o tom, že by koncesní smlouva mohla doznat nějakých změn i vzhledem k době, na kterou je uzavřena. A paní primátorka slíbila, že v té věci vyjednává, takže já tomu věřím, že prostě k nějakému závěru dojdem, to je jedna věc. K tomu materiálu, co máme předložený dneska tady, já když jsem ho dostala, tak jsem uznala, že vlastně bezúplatné poskytnutí pozemku je výpůjčka a toto je ve výlučné pravomoci Rady města podle zákona o obcích.
Když jsem si tu smlouvu přečetla pořádně, tak jsem přišla na to, proč vlastně se ten materiál předkládá zastupitelům. A to jak nám ke schválení, protože jinak by jsme to schvalovat ani neměli, protože je to znovu opakují výlučná pravomoc Rady města. Ale vzhledem k tomu, že po 10 letech se to staveniště nebo ta stavba hřiště převede na město, tak nám to tady přísluší v tom smyslu, že usnesení bude a souhlasí nebo schvaluje budoucí nabytí té stavby. Takže si myslím, že je to naprosto v pořádku a jak jsme i o tom s facility mluvili i my na poradě u pana náměstka Rutkovského, je to jenom dobře, že někdo sportoviště prostě buduje a dál rozvíjí a převede je na město. Kolega Scholz. Tak jenom navážu na to, co jsem chtěl říct, je to velmi stručné. Tady se investuje do městského majetku a po 10 letech, což zase není tak dlouhá doba, se ten, kdo investuje a zaplatí si svůj podíl a to, že se vyjedná dotace, to je další věc. Ten, kdo investuje, se zavazuje, že ten zainvestovaný majetek převede zdarma do náruče města, takže z ryze ekonomického hlediska je toto výhodné řešení. A samozřejmě, co si budeme říkat, to jsou přeci liberecké děti, které to hřiště budou využívat. Děkuji, magistr Korytář. Jenom abychom si s kolegy z ODS porozuměli. Já myslím, že ani kolegové ze Změny pro Liberec nejsme proti tomu hřiště, aby se to hřiště vybudovalo. Chápem, že když za 10 let to hřiště bude, doufejme, že v dobrém stavu předáno do majetku města, takže je to pro město výhodné. My se jenom ptáme na to, nebo já se ptám a kolegové se ptají na to, že když se dojednává takováto smlouva, která si myslím, že pro druhou stranu je výhodná a chce druhá strana něco po nás a to něco je, aby jsme na 10 let bezúplatně poskytli ty pozemky, tak se jenom ptáme na to, jestli se někdo pokusil vyjednat pro město nějaké lepší podmínky. A znovu opakuju, tady přece nejde o nic zásadního, žádné finanční plnění nebo něco takového. Já jsem vznes jeden dotaz nebo jeden návrh a to je to, zda se někdo pokusil domluvit se Sport Facility Managementem ideálně pomocí nějaké smlouvy nebo dohody, zda budou mít kontrolní orgány města přístup k celému účetnictví této společnosti ve chvíli, kdy tam posíláme každým rokem dotaci, aby jsme byli schopni zkontrolovat, jakou roli tato dotace hraje v celém fungování této společnosti. Tak jak je to normální, když různé neziskové organizace dostávají různé dotace, tak mě také může přijít kontrola, která se zabývá celým účetnictvím. Tak na to jsem se ptal. Kolegyně Kocumová. Já jsem se chtěla zeptat ještě na jednu věc pana Rutkovského, kolik hodin z těch volných hodin, které má město dle koncesní smlouvy ve sportparku Liberec, tak kolik asi odčerpáváte bílí tygři. Nevím, jestli pana Rutkovského jsem se ptala, jestli by mi mohl říct přibližně, kolik hodin dle koncesní smlouvy odčerpáváte bílí tygři. A já se tam, proč se na to ptáte, když to víte? Já to přesně nevím v tomto roce, já si to nepamatuju, vím, že to bylo buď to kolem 300, 350 nebo 500, ale teď si nejsem jistá, no, proto se ptám. Máte pravdu, kolem. Aha. Já poprosím kolegu Šotolu, jestli by nám taky chtěli něco tak vtipného, že bychom se zasmáli všichni. Takže asi se nedozvím odpověď. Dobře, každopádně tady je to velká část. Tím asi souhlasíte. Vím, že jste se nad tím tehdy, když jsem byla ještě na náměstkovském místě, takže jste za mnou přišel tehdy a říkal jste, že proč má největší část těch koncesních hodin dostávat té bílí tygři, když je to vlastně firma nebo tělovýchovná jedna propojená ze Sport Facility Management, ale to si myslím, že je jedno. Důležité je, že opravdu tam získávají největší počet z těch volných hodin. A v současné době, když vybudují nové hřiště, které, jak je tady napsáno, umožní uživateli bezplatné a nerušené užívání pozemků, tak z toho vyvozuji, že i kdyby tam byly volné hodiny, tak v podstatě bude využíváno pouze a jedině tělovýchovnou jednotou bílí tygři. Proto k tomu směřuje můj dotaz. Pokud oni budou mít naprosto 100% využívání tento nově vybudovaný areál, tak jestli se uvažuje například o tom, že alespoň část těch hodin, které té bílí tygři dostávají z koncesní smlouvy, tak že by třeba dostali menší podíl a více by vyzbylo na ostatní oddíly, které nebudou mít přístup na toto nově vybudované hřiště. Docent Václavík. Já mám jenom 3 takové poznámky. První věc je, znovu doporučuji si přečíst smlouvu, pokud možno před zastupitelstvem, ne na zastupitelstvu, protože tam zjistíte, že pokud nás někdo něco žádá a budu používat terminologii pana magistra Korytáře, tak to není druhá strana, ale třetí strana. Druhá strana nás o nic nežádá, žádá nás třetí strana. Tedy doporučuji vedení města, aby se domluvilo s té tělovýchovnou jednotou bílí tygři a domluvili se na tom, v čem nám tělovýchovná jednota bílí tygři ustoupí. Tak, to je jedna věc. Druhá věc, připojuji
vyjadřuji se k návrhu, který tady padl v bodě 2 a který žádá dopracování seznamu nemovitostí, které jsou pod zástavou. A já ještě bych navrhoval, aby byl vypracován seznam nevhodných slovních spojení, které by se vůbec neměly objevovat v materiálech města Liberce, jako jsou třeba Bílí tygři. Doporučoval bych, aby se tělovýchovná jednota Bílí tygři přejmenovala na Zlaté takiny. Pak to možná bude o něco lepší. A třetí věc k paní bakalářce Kocumové. Pokud já vím, tak bohužel město není schopno častokrát ani vyčerpat to penzum hodin, které má v tom areálu. To znamená, já jsem docela rád, že jakákoliv jednota, tělovýchová jednota, která se zabývá tělovýchovou dětí, využívá ten areál, protože nám by pak taky mohlo hrozit, že nevyčerpáme ty hodiny a z toho plynou nějaké sankce. Takže buďme rádi, že se vůbec ty hodiny čerpají. Protože velmi dobře ze svého působení na postu náměstkyně pro sport, cyklistiku a životní prostředí nebo cestovní ruch, velmi dobře víte, že ku příkladu naše organizace, jako byly školy, o to neměli téměř žádný zájem a my jsme xkrát na radě seděli a řešili jsme otázku, jak vlastně vůbec zjistíme nebo naplníme to penzum těch hodin, které máme dáno k dispozici. Takže já už vím, že to je trošku z mé strany omletá písnička, ale pojďme se o některých věcech bavit, pokud možno věcně. Tady se bavíme o tom, že vznikne sportoviště, které bude využívat dětská tělovýchovná jednota, město to nebude stát ani korunu a za 10 let to hřiště přejde do vlastnictví města. Ale musíme kolem toho dělat velký rozruch, protože se tam objevují nepovolená jména. Děkuji. Děkuji, inženýr Rutkovský. K volným hodinám, které má město k dispozici, bych sdělil pouze to, že nabídka je standardně zveřejňována každého půl roku ve zpravodaji. Všechny kluby sportovní jsou pravidelně oslovovány a na jejich zájem reaguje město přidělením hodin. Největší počet hodin tam mají školy, je to 500 hodin z 2000 a to je asi všechno, co bych tomu řekl. Takže možná vlastně ještě to, že když se rozdělují ty volné hodiny, tak je to předkládáno sportovní komisi, která to komentuje a v případě možnosti je to zapracováno ty komentáře, takže nepovažuji za nutné se o tom dále bavit. Pokud máte někdo zájem se seznámit s rozdělováním volných hodin a podobně, neváhejte mě navštívit, dveře jsou vám otevřeny. Inženýr Červinka. Jsem chtěl jenom upozornit, abychom si ujasnili pojmy, protože pokud vím, tak Sport Facility Management od města žádnou dotaci nedostává. Magistr Korytář. Tak nejprve bych asi reagoval na pana kolegu Václavíka. Znova zopakuji, já ani myslím, kolegové ze Změny pro Liberec. Nejsme proti tomu, aby se tady to hřiště vybudovalo, nejsme proti tomu, aby tu dotaci získala tělovýchovná jednota Bílí tygři, v tom není problém. Jenom se bavíme o tom, jestli město nemohlo při dohadování této smlouvy zajistit ještě některé lepší podmínky pro město, ať už je v budoucnu bude využívat nebo nebude. A já se teď zeptám ještě na jednu konkrétní věc, a je to asi na pana náměstka Rutkovského, jestli jste uvažovali a případně domluvili, že ve chvíli, kdy bude tato dotace přidělena, to hřiště tam vznikne, tak zda bude od toto hřiště rozšířen seznam těch sportovišť, na kterých je možné čerpat ty volné hodiny, protože by to asi zvýšilo tu nabídku pro ty jednotlivé kluby a školy. Tak se chci zeptat, jestli vás aspoň toto napadlo, jestli jste o tom jednali. Tak já bych si dovolil odpovědět, je to opakovaná otázka, takže předpokládám, že je to naposledy tady položeno. Nemohli jsme ovlivnit koncesní smlouvu na základě této smlouvy. Nemohli. A druhou věc, samozřejmě jsme jednali, projednávali jsme tuto možnost, pan Přinda nám vysvětlil ústně, pan Jech, který je zde přítomen, nám to napsal písemně vlastně zdůvodnění, proč oni nepovažují za vhodné, aby toto hřiště bylo zahrnuto do veřejné služby. Jedním z těch důvodů je, aby vlastně ubyly ty hodiny, které oni zabírají na těch veřejných sportovištích, tak vlastně oni je můžou využívat potom na tomhle hřišti. A chtěl bych říct, že kdybyste posílali někoho na poradu předsedu klubu, tak byste to věděli, případně pokud by vám to Míra Baxa, který se na to ptal písemně, sdělil, tak já jsem mu toto písemně odpovídal. Takže nějakým způsobem se dohodněte, když nejste schopni plnit své povinnosti nebo zvyklosti, tak aspoň s tím tady si to řekněte navzájem. No. Děkuji. Pane náměstku, jestli ještě můžu v limitu, když už nás tady poučujete, co máme a co nemáme dělat, já bych vás požádal, abyste mi odpověděl na mou otázku ke zmizení cesty v Temné ulici v Harcově v prodlouženém termínu. Položil jsem vám e-mailem, je to konkrétní dotaz k tomu, že tam zmizela jedna veřejná cesta, souvisí to s městskou investicí, která se tam dělala do mostu, který je teď částečně nevyužívaný, protože tam ta cesta na něj nenavazuje, abyste se neobtěžoval mi v termínu odpovědět. Tak až mě zase budete poučovat, tak si nejdřív podívejte do seznamu svých úkolů, které jste měl splnit jako náměstek. Já vám děkuji za připomenutí, toto prověřím na odboru, kam jsem to předal. Já jsem to chtěl po vás, ne po odboru. Tak, technickou má docent Václavík. Vážení kolegové, je 9. srpna, sedíme tady na mimořádném zastupitelstvu města Liberce. Jednejte prosím alespoň v duchu jednacího řádu, to znamená, a zvlášť by se mělo týkat i některých lidí. Projednávejte to, co se týká dotyčného bodu. Pokud ta daná věc s bodem nesouvisí, tak si ji nechte do různého nebo na příští zastupitelstvo.
zastupitelstvo, pokud to počká. Chovejte se alespoň trošičku věcně. Děkuji. Tak já možná jenom upozorním, že bod různé jsme neschválili, takže tam si to nechat nemohou, ale na příští zastupitelstvo určitě. Kolega Šír. Dobré odpoledne. Ono na řadu těch věcí, o kterých bych chtěl hovořit, tady už se zmínili moji předřečníci, zejména docent Václavík trefně pojmenoval některé věci. Víte, já když jsem kolegyni Kocumovou poslouchal, tak jsem dospěl k závěru, že vlastně ty tělovýchovné jednoty, ty sportovní kluby, že trpí tím, že se nemůžou dostat na to sportoviště v Liberci na stadionu, a slyším, že opak je pravdou. Já bych teda požádal pana kolegu náměstka Rutkovského, aby nám na příští zastupitelstvo připravil nějaký materiál, jak jsou tedy využity ty hodiny, zda teda je využívají ty tělovýchovné jednoty 100%, kde je tedy nějaký, pokud je nějaký problém, kde ten problém je, abychom mohli se opravdu racionálně bavit, pokud nějaký problém vůbec vznikl. Děkuji. Kolegyně Kocumová. Já jsem ráda, že jdu na řadu přímo panu Šírovi. Pan Václavík nemá evidentně dobré informace, nevím, odkud je získal, ale v době působení na radnici na postu náměstka mimo jiné pro sport, tak rozhodně tam nebyl nějaký přetlak volných hodin, které by nebyly využívány sportovními jednotami. Naopak, sportovní jednoty velmi žádaly o to, aby měly ještě více hodin. Dostávaly některé jednoty například asi tak 1/3 z toho, co by skutečně požadovali. Kde byl trochu problém vyčerpat, tak to bylo v těch 500 volných hodin pro školy, protože je to pro ně poměrně dost dlouhá dojezdová vzdálenost, takže pro ty, které jsou z druhého konce, tak na hodinu tělesné výchovy prostě stráví půl hodiny cestou tam a půl zpátky, takže proto se nevyčerpávala ta 500, která je určena pro školy. Ale těch 1500 hodin, které tam byly určeny pro tělovýchovné jednoty, tak ty rozhodně jsou nedostačující. A pokud se to změnilo od té doby, co jsem z radnice odešla, tak skutečně mě nenapadá důvod, protože areál je obrovský a těch tělovýchovných jednot, které by tam chtěly působit, je daleko více. A jak znovu opakuju, ty hodiny v žádném případě nestačí. Inženýr Hruša. Vážení přátelé, bavíme se tady v podstatě 2/3 času o úplně veřejné smlouvě, takže 20 problémů, to je smlouva. A druhá věc, já už to vidím v barvách, jak vedení Bílých Tygrů se to snad bude zastřelit, že to neschválíme, pač oni chudáci nebudou tratit nějaký peníze, co s ním provedu, já nevím. Inženýr Kytner. Tak já zopakuju přesně, co říkal pan Hruša, a snad vysvětlím panu korytářovi, proč opravdu nebylo možné vyjednat lepší smlouvu v souvislosti s tímto bodem. Dokonce, kdybych já byl primátorem, tak bych ani si nic takového neodvážil po někom chtít, protože jestliže za mnou někdo přijde s tím, že si sežene 10 milionů, dalších 4,2 zaplatí a vybuduje hřiště, který mi za 10 let předá, a já mu řeknu, no my vám to milostivě umožníme, když vy nám tady ještě uděláte tohle, tak nás pošle někam a bude mít pravdu. A myslím přesně, že už bychom měli se tady navzájem přestat přesvědčovat, protože všichni víme, že ano, pro některá jména jsou prostě nepřípustná, a navrhuji nechat hlasovat o ukončení této neplodné diskuse a vrátit se prostě k hlasování o materiálu. Je to návrh, na kterém trvám. Dobře, budeme hlasovat o ukončení této diskuze. Pro 24, proti 9, zdrželi se 2, diskuze zastupitelů byla ukončena. A já ještě poprosím pana Jecha, který je přihlášen do diskuze. To asi už nemůže, když je ukončena, pardon, diskuze. Jsem končila diskuze zastupitelů. My máme přece jenom jeden termín na té diskuze. A občan k tomu může zaujmout stanovisko, proč ne? Tím, že v jednacím řádu máme paní primátorku jenom jednu diskuzi. Ale já jsem to zdůraznila, že ukončuji diskuzi zastupitelů. Já se omlouvám, že jsem do toho vstoupil bez přihlášení. Chcete tedy znemožnit panu Jechovi vystoupit? Tak budeme demokratičtí. Pane Jechu, prosím, pojďte. Dobré odpoledne, vážená paní primátorko, vážení zastupitelé. Já jsem představitel manažer tělovýchovné jednoty Bílí Tygři Liberec a byl jsem tu proto, abych vám zodpověděl případné dotazy. Ta diskuze, která proběhla mezi vámi, mě trošičku překvapila, protože vůbec se nejednalo o věci, o které nám v tuto chvíli jde. My jsme klub, který organizuje 10 družstev mládežníků a celý areál, který je k dispozici sportovcům v Liberci. My tam čerpáme velké množství hodin a v tuto chvíli, když vidíme prostor, kde se dá vybudovat nějaké nové další sportoviště, kvalitní sportoviště, abychom celý ten areál, který tam je, kterým se Liberec může honosit před jinými městy, aby další kvalitní hřiště se tam objevilo, tak jsme prostě do toho vložili spoustu úsilí a pokusili jsme se s vámi domluvit tento prostor pro stavbu nového hřiště a tím uvolnit prostor pro další sportoviště, protože jestliže když se tam budete v normální dny podívat, tak ty hřiště jsou všechny plno dětí sportuje. A co se týče hodin některých, tak k tomu já se nemůžu vyjadřovat, protože to je věc města a organizace, která spravuje tuto záležitost, ale ty hřiště, které
tam jsou, nejsou prázdné a my potřebujeme další a kvalitní, a pokud tam možnost je, tak vás žádám o to, aby nám bylo vyhověno a toto řízení tam postavili. Takže děkujeme a pojďme hlasovat. Já se omlouvám, ale pan Jech říkal, že přišel, aby zodpověděl dotazy, tak já bych měla jako zastupitelka dotaz jeden. Kdo přišel, aby zodpověděl dotazy? Pan Jech, když pan Jech chtěl říct své stanovisko k diskuzi, on nepřišel proto, aby zodpověděl dotazy. Omlouvám se, byla to jedna z prvních věd, kterou pan Jech řekl. To tedy nepřipustím toto. Technickou má magistra Morávková. Nezlobte se, paní primátorko, ale já si myslím, že vy jste asi jediná osoba, která předem věděla, že pan Jech se zřejmě přihlásil k diskuzi na toto téma. Tak trošku nechápu, proč tady necháte probíhat diskuzi zastupitelů a není tady teda informace k tomu materiálu z úst pana Jecha přednesena tak, aby se na ně dalo nějakým způsobem reagovat. Pak nechápu, proč ukončíte diskuzi, aniž byste nám řekla, že teda k tomuto bodu ještě vystoupí pan Jech. A poté, co pan Jech řekne, že přišel proto, aby odpovídal na naše dotazy, taky nepřipustíte. Opravdu některé věci přestávám chápat. Jednací řád prostě upravuje, že nejprve probíhá diskuze zastupitelů a následně diskuze občanů. Já jsem se tohoto držela. Toť vše. Nikde tam nestojí, že bych vás musela upozorňovat, že je přihlášen nějaký občan, který k tomu chce zaujmout nějaké stanovisko. To, já ještě dovětám. Paní inženýrka Hrbková je přihlášena. Já se jenom zeptám, jestli bych teda mohla položit ten dotaz. Pan Jech jsem nebyl pozván, aby zodpovídal dotazy. Myslím si, že na to není ani připraven. Magistr Korytář. Já to teď paní primátorko nerozumím. Byla ukončena rozhodnutím zastupitelstva diskuze občanů. Já jsem se tady v té diskuzi přihlásil. Bylo mi uděleno slovo, tak nevím, tedy, jestli ta diskuze je ukončena nebo ne. No, pokud vystupujete jako občan, tak já vám to slovo dám. Že teď je diskuze občanů nebo diskuze občanů. Pojďte k pultu, ať na vás dobře vidíme. Doufám, že bydliště máte v Liberci nebo vlastníte nemovitost v tomto katastru. Nemůžete, technickou má inženýr Hruša. Zeptám se, jestli kolega Kojitář se odhlásil jsem zastupitel, protože jinak tady je situaci dvou osob. Odhlásil jste se? A technickou má kolega Baxa. Jeden občan mi napsal, že to je zrovna napínavé a vypadl online přenos, tak jestli bychom mohli udělat pauzu, než se ho podaří obnovit. Děkuji. Tak mu řekněte, že přijde podívat a nebude se muset spoléhat na techniku. Tak a občan Korytář má slovo, prosím, dávejte pozor. Já mám dva dotazy. Jeden dotaz je, který jsem nestihl v té diskuzi položit jako zastupitel. Chtěl bych se ptat pana magistra Audiho, jestli by nám jako městský právník mohl sdělit, zda bylo či nebylo možné uzavřít nějaký dodatek nebo upřesnění té koncesní smlouvy, který by například řešil rozsah sportovišť, na kterých je možné čerpat ty volné hodiny. Tak to je moje první otázka. A pak já jsem také... Prosím klid. Já jsem také zaznamenal tu nabídku pana Jecha, že jsem přišel zodpovědět naše dotazy, takže se ho chci zeptat na podobnou informaci, jako se ptala kolegyně Kocumová, kolik hodin zhruba předpokládáte, že jako tělovýchovná jednota uvolníte z toho celkového balíku hodin, které jsou v rámci koncesní smlouvy určené na tu veřejnou službu. To je první otázka. A druhá otázka je, chci se zeptat, zda je pro vás jako pro tělovýchovnou jednotu zásadní problém, aby případně i to nové hřiště mohly využívat jiné tělovýchovné jednoty nebo sportovní organizace. To znamená, že kdyby tato sportoviště bylo zahrnuto do toho seznamu sportovišť, na kterých je možné čerpat ty volné hodiny, zda byste vy s tím měli nějaký zásadní problém a pokud ano, tak z jakého důvodu? Já nemůžu se dotazovat občany přece. Takže bych poprosil, kdyby pan Audi mě jako občanovi mohl odpovědět. Tak děkuji. Pan inženýr Rutkovský mi tady říká, že se dohodne s panem Jechem a odpoví na toto písemně. Takže končím diskuzi i občanů, budeme hlasovat o bodu 3. Pro 24, proti někdo, zdržel se 6, bod byl přijat. Jsme u bodu pořadu jednání 4, přijetí dotace z fondu malých projektů, to jsou oslavy Ještědu. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Inženýrka Hrbková. Já se jenom vrátím k tomu materiálu, který byl projednáván bod předtím. Změna pro Liberec naprosto neměla problém tento materiál předložit, kdyby bylo odpovězeno na dotazy, které jsme měli. Moc mě mrzí, že prostě dochází k tomuto, protože to není zapotřebí. Výborně. Takže k bodu číslo 4, magister Korytář. Když tak mě odeberte slovo, já se jenom chci zeptat na něco podobného, když tady kolegyně Kocumová řekne zcela jednoznačnou informaci o tom, že ty tělovýchovné jednoty ve chvíli, kdy byla náměstkyní, že jim ty hodiny ani nestačily. Je to úplně co jiného, než říká pan kolega Václavík, který se tady pokouší ty naše otázky nebo argumenty zlehčovat, tak výsledkem jednání zastupitelstva je potom to, že si tomu uzavřeme diskuzi. My jsme opravdu byli připraveni tento bod podpořit, akorát jsme chtěli znát odpovědi na naše otázky. A když se začneme ptát, tak pan Rutkovský tady potom zachraňuje situaci tím, že říká, odpovíme písemně, aby náhodou pan Jech neřekl něco, co bychom neměli slyšet. A tak to určitě není, inženýr Kytner. Pan Jech sem přišel s tím, že říkal, že je připraven odpovědět na naše otázky. Ale pan Jech vystoupil jako občan, přece tady ano. Nemůžete dotazovat občany, kteří na to nejsou připraveni. On je připraven na paní ten
primátorko, pan... na ten bod, který jsme projednávali, ale vy neustále zavádíte diskuzi úplně jiným směrem. Paní primátorko, pan Jech ve svém vystoupení zcela jednoznačně řekl jednu z věd. Přišel jsem sem proto, abych odpověděl na vaše případné dotazy. Když já mu jako zastupitel na tuto nabídku občana, když mu na to zareaguji a položím mu otázky, tak výsledek je ten, že pan Rutkovský řekne, my vám odpovíme písemně. Tak toto mi nepřijde jako normální. Já si myslím, že dostala daleko kompetentnější odpověď. Nyní je přihlášen technickou inženýr Ruša. Já to stahuji, prosím vás, jo, nebudu se ještě vyjadřovat. Vůbec vás není slyšet, ale to je jedno. Stahuji. Technickou má kolega Šír. Tak já se domnívám, že pan kolega Jech usoudil, že jeho účast je kontraproduktivní a už tu není, takže si myslím, že tato další debata je k ničemu. Děkuji, inženýr Kittner. Tak já nebudu mluvit za Boru, ale taky se mě zaráží, že se ho nikdo neptal, jestli chce nebo nechce, ale to je jiná věc. A jinak slyšeli jsme zde hezký názor, jak vlastně připravena to podpořit, to je legitimní názor, stejně legitimní názor, kterým bych to snad ukončil, že nejenom já, ale spousta mých kolegů vám prostě nevěří teďka. Prosím, dalšího přihlášeného, aby... Prosím, klid! Dalšího přihlášeného, aby mluvil k bodu 4. Bakalář Kocumová. Mně se to asi nepodaří, já jenom 3 věty. V tom případě vám odejmu slovo. Vraťte se k bodu číslo 4. Jenže se ptáme lidi, kteří nám přijdou zodpovědět otázky třeba majetkoprávním obchodem. K bodu 4, prosím. A to je naprosto normální, tak nevím, proč u pana Jecha je tato výjimka. Bodu 4. Inženýr Rutkovský. Já jsem taky odhlásil, já jsem to chtěl vysvětlit, ale odhlásil jsem. A magistr Korytář. Já se vzdávám slova. Děkuji. Končím diskuzi, nikdo jiný přihlášen není. Pojďme hlasovat o bodu 4. Pro 32, proti nikdo, zdržel se 1. Tento bod byl přijat. Bod pořadu jednání 5. Věc schválení dodatku číslo 2 ke smlouvě o poskytnutí dotace na projekt Parky lidové sady 1. Prosím o dotazy k tomuto materiálu. Magistr Korytář, prosím. Pokusím se ještě oglosovat jenom tu předchozí situaci, tu absurdnost. My jsme tady ne, v jednom bodě, já přátelé. Já nechám mluvit, pane magistře. Tak bodu číslo 5. Otevřeli jsme bod číslo 5. Mohl by nám předkladatel tento bod osvětlit? Nebo, určitě. Tak poprosil bych předkladatel, aby nám k tomu poskytl krátkou zprávu. Tak, prosím o komentář předkladatele. Tak je to narovnání finančních prostředků z neinvestičních na investiční přímo po realizaci této akce Lidové parky 1. Tam přesun z toho balíku neinvestiční do balíku investiční, je to asi ve výši 2,9 milionů. Můžeš to položit dotaz? Chcete inženýra Verešťáka nebo ještě chcete předkladatele? Asi vám bych ho položil, paní primátorko. Tak povídejte. Ještě mi zasvěňte slovo. Jenom se chci zeptat ve chvíli, kdy my na tomto zastupitelstvu nemáme možnost vystoupit v bodu různé jako zastupitelé. Toto nám jako opoziční straně neumožníte. Ve chvíli, kdy tady probíráme jeden bod a součástí toho bodu je to, že pan inženýr Kittner tady v jedné diskuzi, která, jak se ukázalo, vedla nakonec k tomu, byla tam špatně poskytnutá informace zastupitelům. Výsledkem je vratka 18 milionů. Nebo může být vratka 18 milionů. Tak my, když tady potom jako změna diskutujeme k nějakému vztahu, který je mezi městem a jednou společností, říkáme, ptáme se na to, jestli se někdo vůbec pokusil vyjednat pro město lepší podmínky, tak na návrh tohoto zastupitele, opět pana inženýra Kittnera, většina zastupitelstva zvedne ruce a tuto diskuzi ukončí. Tak vy se jakoby opravdu nebojíte toho, že tímto, že si tady budeme tu diskuzi zakazovat, a toto přece od nás nebyla žádná obstrukce. My jsme se jenom snažili získat nějaké informace a vyjednat pro město lepší podmínky, tak pokud budeme takto postupovat, tak si myslím, že si akorát do budoucna můžeme zadělat na nějaké další problémy. Pane kolego, vy se mýlíte v tom, že já jsem neumožnil zařazení bodu různé. To demokraticky rozhodlo zastupitelstvo, ne já. Já vás toho, paní primátorko, neobvinuji, jenom jsem chtěl okomentovat to, jak to dnešní zastupitelstvo probíhá. Je takové rušné, že? Akční. Tak, pojďme tedy k bodu 5. Pokud nemáte nikdo dotazy k tomu materiálu, končím diskuzi a pojďme hlasovat. Pro 28, proti nikdo, zdrželo se 5, tento bod byl přijat. Máme před sebou bod pořadu jednání číslo 6. Pověření delegáta mimořádnou valnou hromadu společnosti SVS. Já vysvětlím, nemáte tam program, protože mimořádná valná hromada ještě nebyla svolána, nemáme program, máme pouze informaci od představenstva, že město Děčín požádalo o svolání mimořádné valné hromady v zákonné lhůtě do 40 dnů a tato lhůta vyprší 3. září a do té doby už není žádné zastupitelstvo. Takže pro jistotu, aby jsme tam tentokrát měli svého delegáta, tak
tak navrhujeme kolegu Šolce, aby nás zastupoval na této mimořádné valné hromadě, pokud se ovšem bude konat. Kolega Korytář. Já bych se chtěl zeptat pana kolegy Šolce, když nás tam bude zastupovat, jestli on tam jede s nějakým aktivním návrhem nebo s nějakým bodem, který by tam chtěl na té valné hromadě projednat jako zástupce menšinového akcionáře. No, je otázka, jestli tam nakonec opravdu pojedu, protože jak by to zaznělo, tato valná hromada mimořádná by měla být svolána z podnětu Děčína. Nicméně, jak jsem se dneska telefonicky dozvěděl, tak ono to s tím zase asi nebude tak horké, takže je možné, že vůbec se nakonec tato mimořádná valná hromada nebude konat. A když by se konala, tak budeme muset zaujmout stanovisko k programu, který nám teprve přijde. Takže já sám, nebo asi zastupitelstvo tohoto města ani rada žádný aktivní návrh na mimořádnou valnou hromadu nenese. A nelze tam doplňovat už do programu, pokud je navržen v té mimořádné valné hromadě. Inženýr Kytner. Abych předešel dlouhé neplodné diskusy, vysvětlím situaci, odpovím panu Korytáři, pan Šolc tam může s jakýmkoliv bodem, návrhem, který mu tady pověříme, nebude se projednávat, protože to zákon neumožňuje. Stačí si ho přečíst. Jinými slovy, jednali se o mimořádnou valnou hromadu, svolavatel navrhne program a pouze tento program může být projednáván, dokonce kdyby se 1000 zastupitelů rozhodlo, že to bude jinak, tak to jinak nebude. A nelze ani souhlasem všech akcionářů tam cokoliv doplnit. A město Děčín navrhovalo program, který já nechci komentovat, nicméně ten bod by měl být, že bude usnesení, že má představenstvo zvolat další valnou hromadu s tématem posílení vlivu statutárních měst v orgánech společnosti. Říkám, zákonnost a smysluplnost tohoto bodu nechci komentovat, nicméně pouze s tímto bodem může valná hromada se ukonat. Myslím si, že to je důvod toho, proč je poměrně intenzivní komunikace mezi orgány společnosti a městem Děčín, aby došlo k nějaké dohodě, že bude-li valná hromada, tak by neměla být takto nesmyslná a mělo by se na ní opravdu řešit to, co město Děčín nebo někdo jiný řešit chce. Takže prostě jiná valná hromada v tuto chvíli proběhnout nemůže. Tak já děkuji. Magistr Korytář je přihlášen. Mám ještě jednu obecnou otázku na vedení města. Zda jste diskutovali nebo diskutujete nebo uvažujete o tom, že byste iniciovali odvolání pana inženýra Kytnera z dozorčí rady Severočeské vodárenské společnosti. Ptám se na to i v souvislosti s tím dnešním projednávaným bodem 2a. Prozatím o tom diskutujeme. Nediskutujete? Ne. A nevidíte žádné důvody, které by město Liberec měly vést tomu, aby uvažovalo o tom, že sam bude navrhovat jiného zástupce? Zatím o tom nediskutujeme. Ne. Je to v pořádku. Pane Korytáři, já vím, že už končíme, takže si dovolím takovou repliku, která možná ani není patřičná, ale jestli, že usilujete o post krajského politika. A víte, že na nominaci pana inženýra Kytnera se shodl celý starostovský aktiv jednomyslně. Tak prostě rozhodnutí Liberce přece nemůže jít proti ostatním starostům. Teď takhle tu krajskou politiku rozhodně dělat nemůžete. Jako aby město se stavilo proti ostatním starostům z okresu, to prostě nejde. Už se musíme nějak dohodnout a mezi všemi starosty docílit nějakého konsenzu a potom tam dát někoho jiného. A nebo jestli, když se starostové jednomyslně domluví, tak zase my to nemůžeme bourat. A přesně to je možná v podtextu toho Děčína, že tam mají nějaký problém a chtějí se tam šavlovat mezi sebou a rozhodně by v tom ostatní zástupci ostatních měst jim v tom neměli pomáhat, protože potom by tu společnost rozsekali na hadry. Docent Václavík. Asi by bylo dobré nejenom v tomto bodě, ale i v jiných se pořádně podívat na fakta. Pan inženýr Kytner, vzhledem k tomu, že Liberec neměl svého zástupce na valné hromadě, tak nebyl zvolen Libercem. Ale musel tam nominovat někdo jiný a zvolil ho na té hromadě taky někdo jiný, nikoliv Liberec, protože my jsme svého zástupce na valnou hromadu nezvolili. To znamená, tady asi potřeba se obrátit na ty, kteří ho tam volili. To znamená jiné zástupce jiných měst kraje. Děkuji. Profesor Schellbauer. No, ta debata začíná být poněkud směšná. Vy si snad myslíte, páni kolegové, že kdyby Liberec celou vahou svého akcionářského podílu a statutárního města požadoval do dozorčí rady někoho jiného, že by nedošlo k dohodě se starosty ostatních obcí? Technickou má inženýr Ruša. Já teda nevím, máme váhu 1/60, odhaduju to tak nějak. Ne, 9%. 9%, čili to je v podstatě 1/12 fonvok.
To je skutečně velká váha. Magister Korytář. 1/11 bude přesnější. Ale k tomu jsem nechtěl mluvit, možná panu Václavíkovi a panu Šolcovi. Já posuzuji činnost pana Kytnera z toho, jak ho znám tady ze zdejšího zastupitelstva a z těch věcí, které se týkají fungování Liberce, jeho zadlužení, jeho problémů. Proto se vás ptám na to, jestli opravdu považujete vy jako zástupci města tento stav za dobrý nebo nenutný ho měnit a slyšel jsem, jak z úst pana kolegy Václavíka, tak vašich, že to považujete za pořádku, že tam pan inženýr Kytner sedí, nechcete iniciovat žádnou změnu a to je asi odpověď, kterou jsem chtěl znát, tak mě to stačí takto a já se když tak příště asi zeptám na něco jiného. Tak technickou má kolega Dušek. Spíš faktická, je to pověření delegáta na mimořádnou valnou hromadu Severočeské vodárenské. To je ten bod, který máme teď řešit, prosím. Děkuji, inženýr Kytner. Tak pan Dušek mě upozornil, že to je ten bod. Já bych snad tady některé mýty odpovím panu Šedlbaverovi. Ano, stává se. A ne tak úplně málo často, že zástupce navrhovaným statutárním městem není zvolen, protože na to aktivu akcionářů je to gentlemanská dohoda, kterou ano, Liberec může porušit. To je další věc. Má každý starosta jeden hlas. Bývá jich tam 25, někde více, takže stává se to. Ale opravdu doporučuji, chcete-li mě vyměnit, tak mě vyměníte, to v celku v pohodě, ale bylo by dobré, aby se na tom ti starostové dohodli, protože jinak ten Liberec nebudou mít moc rádi a posílí se další odstředivé tendence. To je jedna věc. Druhá věc, ta praktická věc v té své správě, aby, ale řekněme si otevřeně, aby byl zajištěn určitý regionální vliv a tak probíhá na základě právě těchto dohod, že jednotlivé okresy si jmenují své zástupce a těch ostatních 9 do toho nemluví a hlasuje pro něj. Takže pravděpodobnost, že byť statutární město si prosadí někoho jiného proti těm ostatním, je velmi malá, protože těch 9 potom hlasuje pro toho, koho navrhne ten okres ten aktiv akcionářů. Prostě je to, aby měl každý region zajištěn svého zástupce, protože jinak je pravda, když se dohodnou 4 statutární města se 2 menšíma městama, tak tu valnou hromadu ovládnou a ti ostatní jsou tam zbyteční, to je fakt. Na druhou stranu oni pak budou nějak reagovat. Takže zatím ta společnost fungovala takto a pakliže to chceme změnit, měli bychom postupovat alespoň v souladu s těmi našimi okolními partnery. A pakliže dá se velmi předpokládat, že oni potom budou také nějaké místo chtít a pak si to tam musíte na tom aktivu vytinkat. A pak není žádný problém, protože je odvoláte. I v případě, a dokonce byste mě možná ani neodvolali, ale samozřejmě bude-li vůle města a většiny aktivu akcionářů, abych tam nebyl, tak já tam opravdu za každou cenu nebudu. A nebude třeba mě odvolávat. Inženýr Hruša. Já jenom se k tomu vrátím. Prosím vás, Liberec tady není pupek světa. Tady máte pocit, že asi jsme, ale pravda je ta, že my nechápeme, že tady existuje jediná pravda. Já se tam v tom třeba dozraju. Inženýr Rutkovský. Jenom zopakuji panu Šedubaverovi to, co jsem tady říkal, tuším na minulém sedmém zastupitelstvu. Osobně jsem se zúčastnil aktivu akcionářů a nemohl jiný zastupitel nebo jiný zástupce města Liberce by nebyl akceptován starosty okolních obcí. Smířte se s tím, pane Šedubaver, že to tak je. Docent Václavík. Já bych chtěl jenom požádat zástupce změny pana magistra Korytáře a případně i pana Tauchmana, až o tom dneska bude psát, aby mi nevkládali do úst něco, co jsem neřekl. A bylo to ve dvou věcech. Za prvé, já jsem nikdy neřekl to, co mi tady pan magistr Korytář podsunul, že nějakým způsobem stále trváme a budeme prosazovat pana inženýra Kytnera. Já jsem pouze konstatoval, že zástupce města na valné hromadě pro něj hlasovat nemohl ho navrhnout, protože prostě na něm jednoduše nebyl. To je jediné, co jsem konstatoval. A stejně tak to bylo v tom nešťastném bodě, který se týkal sportoviště, protože já jsem neřekl, že nejsou volné hodiny. Já jsem říkal akorát, že naše organizace, a zdůraznil jsem naše organizace, tím tedy myslím školy, nevyčerpávají ten limit. A proto jsem rád, že tělovýchovná organizace, jako je třeba tělovýchovná jednota, Bílí tygři Liberec, toto využívají. A bylo mi podsunuto něco úplně jiného, ale já už jsem na to zvyklý, abych byl jenom rád, abychom to nějakým způsobem korigovali. A když už tedy jsme v té
zásadní politické při, která zřejmě bude stupňovat a bude vrcholit na příštím zastupitelstvu tím, jak se budou blížit krajské volby, tak abychom se aspoň chovali korektně a nepodsouvali si věci, které si neříkáme. Já to taky nedělám, tak to prosím nedělejte. A děkuji, magistr Korytář. Já myslím, že tu diskuzi k panu Kytnerovi a jeho angažmá v SVS můžeme ukončit. Já jsem to pochopil, že současná koalice tady na tomto nic měnit nechce. My jako změna na to sílu nemáme, tak bude pokračovat ten status quo. Já jsem se jenom ptal, jestli se o tom bavíte, jestli v tom nevidíte nějaký problém. Zjistil jsem, že se o tom nebavíte, nevidíte v tom problém, tak to tak akceptuji a zároveň chci dát paní primátorce návrh na zařazení bodu různé dotazy, připomínky zastupitelů, aby jsme mohli vznést nějaké dotazy, tak jak to bývá standardně zvykem. Výborně, takže končím diskuzi k tomuto materiálu, budeme hlasovat. Pro 32, proti 1, zdržel se 1, návrh byl přijat. Nyní budu hlasovat o návrhu magistra Korytáře zařadit bod různé. Pro 12, proti 5, zdrželo se 15, tento bod nebyl přijat. Tím končím dnešní mimořádné zastupitelstvo. Děkuji všem zastupitelům, budu se těšit v září a všechny radní prosím, aby se dostavili do místnosti 210, budeme pokračovat v jednání Rady města.